Dobrý den. Takže já jsem Radek Pavlovič a jsem tady dneska za Samček. A chtěl bych se na úvod zeptat, jestli kdo z vás tuší, že Samček existuje a co dělá. Víte někdo? Ideální. Je vás tak třetina. Takže Samček je oficiální česká hudební kancelář, která má za cíl podporovat umělce směrem do zahraničí. A jak to celé vzniklo? Celý roky jsme tady poslouchali nějaký takový nářky, že by měla existovat podpora nějaká systémová, systematická populární hudby. A často se argumentovalo, podívejte se, jak to mají třeba u filmu udělat, nebo jak to mají ve Švédsku, hudební agenturu, a jak mají třeba klasika, jak to má po psychrovaný. Ale populární hudba tady neměla žádnou takovou podporu, a tak vznikl Samček jako v rámci Ministerstva kultury jako agentura, která bude podporovat tuhle populární hudbu, a tak se stalo v dubnu 2017. A ta agentura vznikla v rámci Divadelního ústavu Institutu umění. A tam to dává smysl, protože vlastně ten Divadelní ústav pokrývá všechny možné oblasti umění, ale hudbě se nevěnuje. A je potřeba říct, že Samček je primárně proexportní. Já to slovo nesnáším, protože mi to přijde úplně debilní ve stavu k hudbě, ale je to tak, proexportní myšleno, že podporujeme hudbu, která má ambici se dostat za hranice a zanechat tam nějakou stopu a vytvářet nějaké fanoušky a nějaký přidané hodnoty. A Samček podporuje, jak podporuje tu hudbu. Prezentací na akcích zahraničí. Tohle to je všechno výčet konferencí a showcaseů zahraničí, kam jezdíme a kde se snažíme prezentovat českou hudbu a současně se snažíme tam dostávat i hudební profesionály a i český umělce, aby na těch konferencích a showcasech vystupovali a prezentovali se před zahraničníma hudebními profesionálama. Děláme to tak, že formou výzev lákáme hudební profesionály i ty umělce, aby se hlásili na ty konference a my potom buď jim nabídneme nějakou volnou akreditaci nebo nějakou finanční podporu, protože třeba zrovna Eurosonic tady na prvním místě je drahý jak pes, akreditace stojí asi 400 euro a tam dává smysl, a současně tam jezdí asi 4000 hudebních profesionálů a dává smysl českou scénu tímhle podpořit, aby tam vyrážela a prezentovala svoji hudbu a současně si i rozšiřovala obzory a navazovala nějaké kontakty, které povedou k nějaké další spolupráci do budoucna. V první polovině roku jsme otevřeli výzvu Linksound, což je podpora prezentace na konferencích a showcasech v zahraničí, a to je přesně to, co jsem měl na tom předcházejícím slajdu, aby hudební profesionálové nebo i ty umělci, aby vyráželi na Eurosonic, na Reeperbahn do Hamburgu a podobně a rozšiřovali si tam své know-how a získávali kontakty a prezentovali se tam a tak. On Road, to je strašně populární výzva, to je regulární finanční podpora turné a koncertování v zahraničí, když kapela jede, nevím, ví, že za půl roku pojede do postřední Evropy 10 koncertů, tak a ta výzva je zrovna otevřena, tak si zažádá a dostane třeba 23 tisíc na 10 koncertů a to je zrovna jeden projekt, který byl takhle schválený. International PR, to je podpora propagace zahraničí, když jako hudební umělec, když vydáváte něco, já nevím, třeba na německém labelu a chcete aby to tam trošku zarezonovalo, tak si můžete zažádat o tuhle podporu v rámci této výzvy a získat nějaký peníze na to, abyste se prezentovali na tom německém trhu. Connect Create, tomu budu věnovat další slide. To je takový mimořádný projekt, který vzniknul v rámci covidu. Connect, to je podpora přeshraniční spolupráce, to jsou standardní výměnné koncerty, že vyjedete tam, hrajete tam s nějakou kapelou a ta kapela přijede tady a hraje tady s váma a na tohle je taky podpora. Skills, to jsou vzdělávací akce, to je myšleno tím, že když existuje něco jako platforma, nebo... Teď mě nenapadá nic. Co ještě? Když někdo... Jo, Bomba třeba teďka dělá workshopy.
třeba jak ovládnout Ableton, nebo jak se naučit produkovat jako tvrdou hudbu a podobně, dělat to každý týden, tak si na to můžu zažádat o nějakou finanční podporu. V druhé polovině roku, což už tady je taky za náma, jsme otevřeli další Linksout, podpora prezentace na konferenci Showcase v zahraničí, to byly na podzimní konference podpory Provizi. To je speciální projekt, který vzniknul v rámci Národního plánu obnovy, a to je něco jako mimořádný ještě nadplán toho, co děláme. A to se mi hrozně líbilo, protože tam byly 4 projekty a jeden z nich bylo vyrazit do Kanady na kanadskou konferenci M4 Montreal, vyrazit do Polska, do Varšavy, a vyrazit do Stockholmu, do Švédska, a potom na vlastně prestižní festival v Nizozemí Legezů. A to je vlastně, to skončilo teďka, byla v závěrka 30. září. A tam se přihlásilo dost lidí. A potom mentoring session, to je další věc, kterou jsme vlastně udělali v těch covidových letech, kdy jsme nechtěli zůstávat u klasických workshopů, že nějaká pomazaná hlava tady 30 lidem přes Zoom prostě bude vyprávět, jak se co má dělat. Ale tohle je vlastně systém workshopů jeden na jedno, že my jsme vybrali nějaký zahraniční i český hudební profesionály a lidi se tam mohli přihlašovat se svým konkrétním projektem za tím konkrétním člověkem. Já si myslím, že tam byla třeba super věc, že jsme dokázali poprosit nebo přemluvit, aby se toho zúčastnila i Lauren Barley, která je vlastně PR manažerkou Mike Pett na Faith No More, a ta si vybrala nějakou českou kapelu a poradila jim, jak se jako zlepšit v zahraničním PR a obecně. Tady se dostáváme ke speciálním projektům, který jsme vytvořili v roce, já si jen kouknu na čas, jestli tady, který jsme vytvořili v covidových letech, a Connect Create, to už jsem tam zmínil. To je vlastně, celý to bylo motivovaný tím, že nemůžete hrát koncerty v zahraničí, nemůžete vyjíždět na konference, jsou online nebo nejsou vůbec. Nedává to vůbec smysl, jako soundcheck, co jako budeme dělat, tak jsme vymysleli, že pokud spolu nemůžete hrát koncerty, tvořte společně hudbu. A vizí vlastně bylo, že český umělec se spojí s někým ze zahraničí a vznikne nějaká společná hudba, která možná může položit základy nějaký jako užší spolupráci do budoucna. Promo video, to je další jako projekt, který jsme vytvořili za dob covidu, a vlastně říkali jsme si, až ten covid skončí, takže by bylo dobré, kdyby ty kapely některé, které o to budou stát, aby měli nějaký super propagační materiál v podobě live session, aby prostě to mohli posílat agentům, promotérům na festivaly, aby ti na druhé straně, aby věděli, jak ta která kapela hraje, a mohli si udělat jasnější obrázek. A myslím, že jsme těch videí natočili asi 20 zatím. Všechny máme na našem YouTube kanále a jsou tam třeba Laser Viking, Please the Trees, Lambda, Below, já si nevzpomenu, ale má to tisíce shlednutí už jenom na našem YouTube. A v rámci Connect Create jsem zapomněl zmínit, že těch projektů, myslím, bylo asi 40. A to je, ono to má nějakou expirační lhůtu, ono to dlouho trvá, než ta hudba vůbec jako vznikne, takže některé písničky podle mě ještě nevznikly a jich jsou ještě jako in progress, aby se to řekl. Jak dál podporujeme českou hudební scénu? Pořádáme workshopy pro český hudební umělce a profesionály za účasti zkušených lokálních a zahraničních lektorů. Za dob covidu jsme dělali všechny ty workshopy online a byl o ně docela zájem. Letos jsme zkusili se vrátit zase k osobním setkáním a až na jeden případ to bylo super. Třeba na blednu jsme udělali workshop na PR, kam jsme pozvali Zdeňka Neusera, což je, pracuje na Rádiu 1, dělá pro Kytary.cz, dělá besedu u Big Beatu a stojí za kampaněma na desky Katarzie, Midi lidí, Ventolina a podobně. A to bylo super, tam bylo nějakých 30-40 lidí. A potom jsme dělali třeba workshop, a jestli tady je, tam je,
Miloše Blaháčka, to bylo v září a dělali jsme workshop na Spotify. A mně to přišlo hrozně přínosný, protože jsem zjistil, že Spotify není nějaký tajemný hrad v Karpatech, kam se nedá dostat a že se to dá jako docela hezky na tom pracovat, jak si vytvářet jako v panouškovskou základnu. Mentoring session, to jsem zmínil, těch mentoring sessions bylo asi 200, bylo to poslední dva roky, teď jsme uzavírali třetí kolo. Tohle jsem zmiňoval, že samozřejmě neděláme ty akce sami od stolu, ale podporujeme i jako organizátory jiných akcí, jako je právě platforma nebo ty Wombat Sessions. A všechno to má jako za cíl, aby se prostě lidi vzdělávali, rozšiřovali si obzory a věděli pořád víc a víc, protože do značné míry jako znalosti české hudební scény jsou. Chtěl jsem potom říct, tohleto je spíš, aby to tady bylo, jenom bych chtěl říct, že to nevymýšlíme všechno od stolu a nesnažíme se protlačit český umělce někam jako svýma vlastníma silama, ale jsme součástí nějakých jako větších evropských projektů, aby tam byla nějaký jako silnější hlas a větší možnosti se ty český umělce někde propagovat. Z toho bych asi vybral nejspíš to HEMI, to je platforma, která sdružuje 10 zemí Evropy, většinou je to východní Evropa a Balkán a jsou tam nějaké jako společné cíle jako propojení těch scén a nějaké spolupráce a vytipovávání si kapel, který by mohli hrát, já nevím, v Srbsku nebo v Řecku a v Estonsku a podobně. A náš příspěvek do toho společného projektu je brněnská konference Reconnect, která byla teďka přes 14 dní druhý ročník v Brně na Flédě a v kabinetu MUS. A tam je vlastně za cíl propojit jako booking agenty, hudební manažery ze všech těch zemí a současně i zástupce klubové scény a všechny tak jako propojit, aby se znali. A mě třeba přišlo hrozně přínosný, že letos tam byl třeba panel, že přijali zástupci různých klubů z různých koutů Evropy a sdíleli si svoje zážitky a zkušenosti a typy, jak si poradili jako v těch posledních dvou letech a co to pro ně znamená do budoucna a podobně, tak mi to přišlo docela inspirativní. A tohle to je vlastně nejzásadnější změna za těch pět let, co existujeme. Že vlastně posledních pět let jsme se orientovali hodně na tu populární tvorbu, což vyplývalo z toho, na který konference jezdíme. Ale teďka jsme se zaměřili na klasickou hudbu a já jsem za to hrozně rád, protože vzniknul projekt showcase mladých českých interpretů. Ten už taky proběhl a to bylo před 3 týdny. A jaký byl toho vývoj? Že přišel do Samčeku Rady Poborák, což je vlastně světoznámý varnista a dirigent, a jeho jméno má opravdu ve světě váhu a stal se jako tváří tohohle showcaseu a současně exekutivu s ním měla na starost a má na starost Dinka Součková, která je jinak ředitelkou festivalu klasické hudby americké ERO. A ti spolu vytvořili tenhle ten showcase, kde vlastně cílem bylo mladé interprety na začátku jejich kariéry jako vykopnout, trošku jim pomoct těch kariérách a trošku jako ty kariéry jako akcelerovat ve smyslu vyberte nějaký svůj oblíbený kus, který chcete jako interpretovat, natočte to na video, pošlete to porotě, kterou právě se skládal Radek Baborák z různých lidí z té klasiky a my vybereme prostě, ta porota vybrala nějakých 23 finalistů a část z nich si zahrála v Rudolfínu v rámci festivalu Dvořákova Praha a to Rudolfínu bylo narovaný a mně se to hrozně líbilo, protože nebejt síly jména Radka Boboráka, tak se tam asi nedostaneme a přišlo mi to jako úplně skvělý spojení. A je potřeba zmínit jednu zásadní věc taky, že showcase v klasické hudbě neexistuje. Minimálně v Česku ne. Jsou festivaly, jsou soutěže, ale showcase jako jakoby nesoutěžní přehlídka není, ale tady se konečně událo. A Radek Baborák pozval i nějaký
zahraniční delegáty, jejichž jméno se bohužel nepamatuju, ale ty viděli právě ty koncerty v Rudolfínu a viděli ty mladý talenty na začátku jejich kariér a rovnou tam došlo k nějaký jako předávání kontaktů a že z toho bude nějaká spolupráce. Co se týká naší komunikace, jakýma kanálama komunikujeme, samozřejmě máme web soundcheck.cz, máme Facebook, kde máme nějakých 2800 fanoušků. Máme Instagram, kde máme 1400 followerů a hlavní, strašně důležitý komunikační kanál z naší strany je newsletter, kde bych vás, pokud máte zájem, tak bych vás hrozně vyzval, ať se přihlásíte k odběru, protože tam vlastně všechny tyhle ty aktuální věci se tam objevují, který výzvy právě jako jsou otevřený a podobně. A dává to smysl z toho důvodu ten newsletter, protože, jak jsem zmiňoval třeba NPO, Národní plán obnovy, a byla tam výzva, že můžete vycestovat jako do Polska na zkušenou, tak to byla, než to prošlo nějakým schvalovacím kolečkem, tak vlastně to výzva na to Polsko se zveřejnila 7. září, ale už vlivem nějaké jako byrokracie musela být uzavřena už 15. září. Takže tam nebyl zase takový prostor to komunikovat, a takže ten newsletter se strašně jako osvědčil. Máme tam aktuálně nějakých 1800 kontaktů na českou hudební scénu a plus nějakých 5000 kontaktů na evropskou hudební scénu. Takže pokud chcete být v obraze, co dělá soundcheck, tak to je asi nejlepší kanál. Jo, to je ono. A to je asi vše za mě. Děkuju.